Před 30 lety zemřela sestra Eliška Prečnerová. Dnes probíhá proces jejího blahořečení. Školské sestry svatého Františka připravily aktivity v místech, kde působila. Jedna z výstav je i v Římě v papežské koleji Nepomucenům. Sestra Eliška byla školská sestra svatého Františka. Narodila se v roce 1911 ve východních Čechách a taky tam prožila velkou část svého života, ale když se stala školskou sestrou, byla učitelka, věnovala se dětem, ale také se věnovala sestrám, věnovala se rodinám. A to, co na ní je takové oslovující pro dnešní dobu, tak měla mateřské srdce a dokázala oslovit druhé, dokázala jim dát najevo, že jsou vzácní, že jsou jedineční, pomáhala jim dorůstat do svobody. A stala se taky generální představenou a působila 12 let v Římě, kde dělala takovou matku pro seminaristy, kteří utekli z naší země, protože v době nesvobody nemohli studovat a studovali potom v Římě. A tady jim vlastně spolu se svými spolusestrami dělala takové zázemí. Mohli přijít, zpívali české písničky, mohli zažít společenství, přijetí. Sestra Eliška na začátku normalizace v 70. letech pomohla společně se svým společenstvím papežské koleji v jejich finanční tísni. Vlastně prodali část svého pozemku a věnovali určitý obnos na to, aby tato papežská kolej mohla dále fungovat. Pokud se budete chtít se sestrou Eliškou setkat v České republice, tak vyšel takový souhrn z této výstavy, vyšla taky knížka, já ji tady mám v italštině, ale je taky česky, jmenuje se Přišla jsem vám sloužit. Máme i nějaké materiály pro děti, omalovánky a můžete se samozřejmě s Eliškou taky modlit. Vyšla taková pěkná novéna, kde jsou texty svatého otce Františka, její texty z jejich deníku a stojí za to. Ráda ji doporučím, protože se jí sama modlím a opravdu mi v životě pomáhá.